Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Stále čteme Základy sociologie 6, hlavu 21, harmonizace vzájemných vztahů v multikulturní společnosti. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Samozřejmě začneme tam, kde jsme minule skončili. Následně byl v 90. letech 20. století stejný algoritmus uplatněn v Jugoslávii. Albánská diaspora v Kosovu se stala nástrojem využitým k odtržení kosovského kraje od Srbska. Přestože sám proces trval několik desetiletí a probíhal jako mezinárodní konflikt Albánců a Srbů v Kosovu, jednalo se ve své podstatě o experiment nadnárodních politických sil ve vedení hybridní války, prostředky na páté prioritě zobecněných prostředků řízení lomeno zbraní v novodobých podmínkách. Tento experiment předvedl, jak je takový prostředek schopen fungovat efektivně a jak ideologie a politika povzbuzování buržoázně liberálního individualismu z požadavky na toleranci a politickou korektnost prakticky zcela odzbrojí společnost ve vztahu k obraně její národní svébytnosti a území před etnicko-diasporální agresí tohoto druhu. A nyní je tento prostředek používán proti původním evropským národům, jak to bylo doloženo v kapitole 21.2. To znamená prakticky v této kapitole, četli jsme o tom nedávno. A konec konců máme čerstvou několikaletou zkušenost s tím, jak se to dělá. Potenciálními oběťmi tohoto druhu agrese ze strany diaspor, ať už o tomto tématu v uvozovkách ochránci práv, další abstraktní v uvozovkách humanisté a v praxi činní politici buržoázně liberálního ražení žvaní cokoliv jsou. Německá spolková republika, diaspory, které ji ohrožují Turci, Albánci, Židé, dále Francie, Arabové přesídlenci z Černé Afriky, Velká Británie, přesídlenci z jejich bývalých kolonií a především muslimské diaspory, Itálie, utečenci z Tunisu a Libie v roce 2011, USA, mexická a čínská diaspora, postsovětská ruská federace, Židé, Kavkazané, nacházející se za hranicemi areálů formování jejich národních kultur, Číňané na Dálném východě a na Sibiři. V buržoázně liberální koncepci beznárodnostních práv člověka pomlčka individua neexistují v uvozovkách politicky korektní prostředky k obraně společnosti a její kultury před agresivitou diaspor v závorce lumpenizovaných propadlých nacismu nebo internacismu, které by odpovídaly liberálně buržoázní koncepci lidských práv. V podmínkách davoelitářství jsou jedinými prostředky obrany společnosti před celkovou agresivitou diaspor a jejich představitelů, před rychlejším tempem rozmnožování diaspor vedoucímu k vytěsňování a nahrazování původního obyvatelstva, masová deportace představitelů diaspor do vlasti, jejich izolace v rezervacích nebo koncentrácích, a to i na základě zavádění principu kolektivní odpovědnosti představitelů diaspor za antisociální chování jejich představitelů do práva, politické a právní aplikační praxe, počínaje odpovědností rodiny a konče diasporou jako celkem. Přečtu to ještě jednou, to je nesmírně důležité. Je to samozřejmě logické, ale je
dobře, když to člověk vidí takto černé na bílém. V podmínkách davoelitářství jsou jedinými prostředky obrany společnosti před celkovou agresivitou diaspor a jejich představitelů, před rychlejším tempem rozmnožování diaspor vedoucímu k vytěsňování a nahrazování původního obyvatelstva, masová deportace představitelů diaspor do vlasti, jejich izolace v rezervacích nebo koncentrácích, a to i na základě zavádění principu kolektivní odpovědnosti představitelů diaspor za antisociální chování jejich představitelů do práva, politické a právní aplikační praxe, počínaje odpovědností rodiny a konče diasporou jako celkem. Poznámka. Právní a politická praxe Izraele ustanovuje odpovědnost členů arabských rodin za zločiny, jichž se dopustí představitelé, v závorce teroristé nebo partizáni, v závislosti na postoji zaujímaném k izraelským dějinám, arabské diaspory. Čili ještě jednou. Právní a politická praxe Izraele ustanovuje odpovědnost členů arabských rodin za zločiny, jichž se dopustí představitelé arabské diaspory. Stejně tak i Třetí říše uplatňovala ve své politické praxi princip kolektivní odpovědnosti místního obyvatelstva za činy partizánů a odboje. V postsovětském Rusku na tom z hlediska vzájemných národnostních a konfesních vztahů nejsme právě nejlépe díky idiotismu a vlastizradě liberastů odrážejících se v jejich politické činnosti. A tato situace se již dlouhou dobu nijak nezlepšuje. A aby tato situace nevygradovala až k nutnosti provádět nucenou deportaci diaspor, nebo nedošlo ke genocidě těchto diaspor v důsledku emocionálního výbuchu původního obyvatelstva, který může být i řízení zvnějšku nepřáteli státu, je nutné si uvědomit, že trestní paragraf předepisující trest za podněcování národnostní nebo náboženské nenávisti nesmí být uplatňován výlučně v uvozovkách protirusky. Musí platit především pro představitele diaspor a jmenovitě být uplatňován proti takovým, jako byl ten v uvozovkách frajer, který vjel do Alexandrovské zahrady k mohyle neznámého vojáka a k věčnému ohni na Land Roveru, proti té omladině z diaspor, která vyzývavě vyhledává dobrodružství, v závorce incidenty s Kavkazany ve městě Kondopoga v Salsku a v řadě jiných míst, kde jsou lidé původem z Kavkazu přistěhovalci a přesto se chovají vůči původnímu obyvatelstvu vyzývavě. Teď si přečteme poznámku a pak se tady k tomu vrátíme. Ta poznámka se vztahuje k tomu v uvozovkách frajerovi, který vjel do Alexandrovské zahrady k mohyle neznámého vojáka a k věčnému ohni na Land Roveru. K této události došlo 12. října 2010. Terénní vozidlo Land Rover vjelo okolo půlnoci vysokou rychlostí na území Alexandrovské zahrady. Otočilo se na prostranství u věčného ohně a ujelo. Ve městě byla vyhlášena akce dopadení a za půl hodiny bylo auto zadrženo na Cvětném bulváru, informuje Interfax s odkazem na policejní orgány. Za volantem Land Roveru byl 19-letý student Moskevského státního institutu mezinárodních vztahů. Podle některých údajů se jedná o syna podnikatele z Čečenska. V autě se společně s ním nacházel 20-letý nezaměstnaný Moskvan, 18-letá obyvatelka Chimok u Moskvy a 17-letá dívka, která do Moskvy přijela ze Saranska.
Ještě připomeneme, že poctivou prací není v Rusku možné si vydělat na Land Rover, takže ani tato okolnost společně s tou v uvozovkách frajerskou výtržností v Alexandrovské zahradě vůbec nepřispívá k tomu, aby se původní obyvatelstvo chovalo tolerantně k podobným v uvozovkách frajerům, co přijíždějí se svou drzostí a nevycválaností do regionů s jinou kulturou, než je ta jejich. Tak a teď jdeme zase zpátky. Ještě jednou to přečtu. Musí platit především pro představitele diaspor, míněno trestní paragraf, za trest nebo pro trest, za podněcování národnostní nebo náboženské nenávisti, musí platit především pro představitele diaspor a jmenovitě být uplatňován proti takovým, jako byl ten frajer, který vjel do Alexandrovské zahrady k mohyle neznámého vojáka a k věčnému ohni na Land Roveru. Proti té omladině z diaspor, která vyzývavě vyhledává dobrodružství, například incidenty s Kavkazany ve městě Kondopoga v Salsku a v řadě jiných míst, kde jsou lidé původem z Kavkazu, přistěhovalci, a přesto se chovají vůči původnímu obyvatelstvu vyzývavě a těm v uvozovkách pravověrným muslimům, kteří zaplavili ulice Moskvy krví obětních beranů ve svůj svátek oběti. Kurban Bajram. Ti všichni musí nést odpovědnost za své jednání na základě paragrafu rozněcování národnostní a náboženské nenávisti. Všechny podobné činy vyvolávají u původního obyvatelstva Moskvy a u obyvatelstva etnických velkoruských regionů Ruské federace nenávist k lidem jiných kultur, kterou představitelé příslušných diaspor sami rozněcují svým buď lehkomyslným jednáním nebo uvědomělým prosazováním beztrestnosti své ničím neomezované své vole a svého výlučného postavení v mnohonárodnostním státě. Jinak by události v Kondopoze, Salsku, Děmjanově a na dalších místech, o kterých federální a místní média zásadně neinformují, budou vypadat jen jako dětské hrátky, až nezbyde, než přistoupit k aplikaci principu kolektivní odpovědnosti, a skončí to stejně jako ve 40. letech 20. století masovou nucenou deportací velkého počtu lidí podle jejich národnostní nebo náboženské příslušnosti. A teď ještě k tomu incidentu v té Kondopoze z poznámky. Kondopoga je město v Karélii. V roce 2006 tam jeho původní obyvatelé na v uvozovkách nepovoleném mítinku požadovali, aby z města byly vyhnány kavkazské diaspory. Poslední kapkou, kterou přetekl pohár trpělivosti obyvatel tohoto města, se stala vražda dvou místních obyvatel Kavkazany v restauraci Čajka, ke které došlo 30. srpna 2006. Poté se městem přehnala vlna pogromů, při kterých bylo ničeno vlastnictví Kavkazanů a vyvrcholilo to nepovoleným mítinkem. Hlava republiky Karélie S. Katanandov byl v jednom ze svých vystoupení nucen přiznat, že státní úřady republiky Karélie i města Kondopoga v tomto ohledu projevily svou neschopnost, nerozhodnost. Měli jsme dost sil zabránit pogromům? Měli, ale zvolili jsme mírumilovný scénář, abychom nebojovali se svým lidem. Mám za to, že opatření, která předtím přijímaly úřady a milice v Kondopoze, nebyla dostatečná, prohlásil Katanandov ve svém rozhovoru pro Izvěstie. Katanandov také řekl, že v nepokojích sehrálo svou roli rostoucí sebeuvědomění lidí, jejich sebeúcta. Obyvatelé města mají svou hrdost.
Přiznal se, že tam Čečenci lidi terorizovali. Úřady to věděly, ale v uvozovkách jednali formálně, což vedlo k jejich beztrestnosti. A to vypovídá o tom, že mocenské orgány nemají snahu bránit původní obyvatelstvo před diasporami, které se začaly chovat nepřístojně, což může být způsobeno pouze tím, že tyto státní úřady byly těmito diasporami efektivně podplaceny. To bylo vysvětlení autorů k citaci Katanandova. A pokračujeme v té citaci. Věděl jsem o tom, ale nepředpokládal jsem, že to vezme takový konec. Nemohu tedy říci, že jsme podnikli všechno, co bylo v našich silách, abychom této krizi předešli, dodal. S analogickým požadavkem přibližně ve stejné době vystoupili i lidé na nepovoleném mítinku ve městě Salsk v Rostovské oblasti, které zase bylo v moci dagestánských kriminálních živlů. Charakteristické je i to, že v souvislosti s událostmi v roce 2006, které se staly v Kondopoze, Salsku a řadě dalších měst, nevystoupila žádná z hlav kavkazských autonomních republik a neoslovila své soukmenovce, aby je vyzvala k úctě ke kultuře a obyvatelům těch regionů Ruské federace, kam Kavkazané jezdí za prací a kde se i trvale usazují. A stejně mlčeli s ohledem na vyzývavě drzé chování svých soukmenovců za hranicemi areálu formování jejich národních kultur v roce 2010 i v letech následujících. A vracíme se zase zpátky. Ale právníci ve státním aparátu ani právníci ve veřejné komoře Ruské federace ani žádní další právníci si tohle chápat nepřejí a jejich zákonodárná a aplikační praxe potom vyvolává mezi obyčejnými lidmi nenávist k právníkům jako k odbornému společenství, ve kterém působí nadměrně mnoho v porovnání se statisticky nejpočetnějšími etnickými skupinami obyvatelstva Ruské federace představitelů řady diaspor. A kromě toho by se k paragrafům za trestné činy spáchané představiteli diaspor za hranicemi areálu dominování jejich národní nebo náboženské kultury měl automaticky připočítávat paragraf předepisující trest za rozněcování národnostní nebo náboženské nenávisti bez jakýchkoliv polehčujících okolností. Takže ti představitelé diaspor, kteří se proviní ukrýváním zločinců pomlčka soukmenovců, jako tomu bylo v Kondopoze, musí kromě odpovědnosti za jejich ukrývání nést i odpovědnost za rozněcování nenávisti mezi národy nebo mezi konfesemi s přitěžujícími okolnostmi a bez práva na amnestii, udělení podmíněného trestu a předčasné propuštění. A není žádný zásadní rozdíl v tom, jak jsou rozpoutávány konflikty na půdě národnostního nebo náboženského nepřátelství, zda slovy nebo mlčenlivým jednáním, zda se toho dopouštějí představitelé původního obyvatelstva regionů, kteří propadli nacismu a rasismu, jejichž trpělivost ve vztahu k výstřelkům představitelů diaspor není bezbřehá, nebo zda se toho dopouštějí představitelé diaspor. V každém případě tím bez ohledu na jejich národnost nebo vyznání trpí lidi, kteří jsou v tomto ohledu z mravně etického hlediska adekvátní. A jestliže tedy zohledníme to, co bylo výše uvedeno o diasporách a variantách jejich vzájemných vztahů se společností jejich pobytu, vyplyne nám z toho, že jedním ze subjektů rozněcování národnostní a náboženské nenávisti a nepřátelství v Ruské federaci je sama ruská buržoázně liberální státnost, která zaprvé svou ekonomickou politikou úplně všude
vyprodukovala různorodé lumpenizované diaspory a řádný podíl lumpenizovaného původního obyvatelstva a za druhé vyžaduje od původního obyvatelstva regionů, kde dominují ty či ony národní nebo náboženské kultury, snášenlivost v tom lepším případě k hulváckému chování představitelů diaspor a v tom horším případě k působení mafiánsko-kriminálních mocenských struktur působících v regionu. K režimu teroru uplatňovanému vůči původnímu obyvatelstvu a k obohacování se diasporálních v uvozovkách elit na tomto základě na úkor a ke škodě původního obyvatelstva regionu. To je jen další ukazatel toho, že buržoázní liberalismus je se všemi těmi jeho řečmi o lidských právech nepřítelem svobody a proto musí být vykořeněn především z vědy a vzdělávacího systému, kterému poskytují konzultační a podpůrné služby. To je v uvozovkách, ale víme, co mají na mysli, a ve své podstatě formují názory poslanců a státních úředníků na aktuální politickou problematiku a neustále obnovují kádrový sbor pro oblast řízení s určitou protilidskou mentalitou. Ale dějiny znají pospolitosti širší než jen ty národní. Jestliže je jeden a ten samý smysl života ideálem různých národů s jazykovou a kulturní svébytností, které tak či onak pracují na tom, aby tyto ideály byly uváděny do života, vzniká tak pospolitost národů nadnárodního řádu. Jedná se o civilizační pospolitost, která neformálně spojuje mnohé národy, a to dokonce i v tom případě, kdy se jejich ideály zatím v životě nestaly realitou. Zopakujme to ještě jednou. Měřítkem národa není to, jakým je, ale to, co považuje za překrásné a opravdové a po čem touží. Fjodor Michajlovič Dostojevský. To znamená, podstatou národa jsou jeho ideály. Jsou-li ty ideály společné různým národům, vytvoří civilizační pospolitost. Z tohoto pohledu jsou dohledné dějiny lidstva dějinami regionálních civilizací, z nichž každou charakterizují určité životní ideály, odlišující ji od jiných regionálních civilizací. Západ, v závorce Evropa za hranicemi Ruska, Běloruska a Ukrajiny, Severní Amerika, Austrálie, to je množina nácií, pomlčka států, náležejících do jedné z takových regionálních civilizací planety. Rusko, Rus, je další regionální civilizací mnohých národů žijících ve společném státě. Podle údajů ze sčítání lidu se v roce 2002 řádově 85% obyvatel označilo za Rusy a ruský jazyk je v této regionální civilizaci jedním z jejich systémových faktorů. Tady ještě poznámka v tom, že ty národy žijí ve společném státě v Rusku. V tom je principiální rozdíl mezi Rusí, pomlčka Ruskem, a jinými státy, neboť je jako stát zároveň i regionální civilizací, zatímco ostatní státy jsou součástí těch či oněch regionálních civilizací planety. Ta poslední skutečnost, ten jazyk, se odrazila i v samotném jazyce. Slovo ruský, ruský nebo také Rus je ve starověkých textech ve většině případů používáno ve významu definujícím zemi. Ruskaja zemlja, ruská země, a ne lidi, kteří na této zemi žijí. Jako etnonymum,
to znamená pojmenování národní příslušnosti, se začalo používat až v posledních několika stoletích a gramaticky se jedná o přídavné jméno, což ho odlišuje od jiných etnonym, která jsou v ruském jazyce všechna bez výjimky podstatnými jmény. To znamená, že slovo ruský necharakterizuje národní, ale civilizační pospolitost. Poznámka. V epoše nadvlády marxistického internacismu mělo stejný význam jako charakteristika civilizační pospolitosti slovo sovětský. Uvedeme reálný případ ze života ze začátku 20. let 20. století. Bezprizorní chlapec na otázku čekistů, kteří měli na starosti dětské domovy a likvidaci bezprizornosti. Čí ty jsi? Odpověděl. Já sovětský. Jsem sovětský nebo jsem sovět. Jeho odpověď si zapsali jako příjmení. Michail Alexandrovič Sovětský, nebo tedy sovětský po česku, žil v letech 1917 až 1944, vyrostl v dětském domově a stal se letcem, navigátorem bombardovacího letectva Baltského námořnictva. Nadporučík Michail Sovětský, který byl vyznamenán řádem hrdiny Sovětského svazu dne 22. ledna 1944, zahynul při letecké katastrofě dne 22. června 1944, když letadlu vysadili při přistávání po splnění bojového úkolu motory. Dotaz pro liberasty. Kolik bezprizorních dětí z 90. let 20. století díky vaší politice získalo takové vzdělání a odbornost, aby si díky tomu ve svém dalším životě vysloužilo vyznamenání nejvyššími řády Ruska? A zase se vrátíme zpátky. Mluvili jsme o tom, že slovo ruský nebo ruský necharakterizuje národní, ale civilizační pospolitost. A proto je použitelné jak pro Slovany, Tatary, Gruzíny, Kalmyky, tak i pro další představitele národů naší regionální civilizace a také pro mnohé z těch, kteří přišli na Rus z jiných regionálních civilizací. Poznámka. Kdo by se například osmělil tvrdit, že V.I. Dahl nebo A.F. Hilferding nebyli Rusové? Kdo může mít jaké výhrady k tomu, že maršál K.K. Rokosovský byl Polákem? Maršál I.H. Bagramian Arménem? A.V. Suvorov synem Arménky? P.I. Bagration Gruzínem, letečtí konstruktéři A.I. Mikoyan a M.I. Gurevič, zakladatelé firmy MIG a vědecké školy projektování bojových letadel Arménem a Židem. Oni všichni vnesli svůj reálný vklad do rozvoje ruské civilizace mnohých národů, což každého z nich odlišuje od v uvozovkách ruských i všech ostatních nacionalistů, kteří se naopak stali překážkou v rozvoji civilizace mnohonárodnostní Rusy. A zase zpátky, my se odlišujeme svými národnostmi uvnitř hranic Ruska, ale jakmile odjedeme do zahraničí, jsme pro všechny cizince rázem všichni Rusové, Ruskie, dokonce ani Ukrajinci a Bělorusové, kteří po rozpadu SSSR žijí ve svých samostatných státech, nepřestali být součástí ruské civilizační mnohonárodnostní pospolitosti a jsou zahraniční hranicemi území bývalého SSSR vnímáni jako Rusové navzdory tomu, že si jejich vlastní rasisté, nacionalisté nárukují zvláštní výlučnost.
Takže s ohledem na ukazatele rozvoje nadnárodních společenských institucí zaostává civilizace Západ za civilizací Rusy, pomlčka Ruska, tak o 400 let, neboť založení Evropské unie, které položilo začátek formování velké nadnárodní státnosti s jednotným úvěrově finančním systémem a právní úpravou, se společným systémem vzdělávacích a dalších standardů a podobně, je opakováním toho, čemu byl v Rusku položen základ v době Ivana Hrozného. Navíc, zatímco v Rusku formování nadnárodních společenských institucí proběhlo, tak Evropská unie prožívá krizi multikulturalismu, kterou zcela zbytečně sama vyvolala. A v důsledku této objektivně historické civilizační odlišnosti je filozofie a především politická filozofie, zrozená z ideálů a životních zkušeností západních nácií, pomlčka států, odsouzena produkovat chyby, když se někdo její recepty pokouší aplikovat na odhalování a řešení problémů na Rusy. Příkladem toho je pokus vybudovat socialismus na ideovém základu marxismu. Příkladem toho jsou i liberální reformy v postsovětském Rusku. A z odlišného smyslu života regionálních civilizací Západu a Ruska také plynou proslulá slova F.I. Tjutčeva, básníka, filozofa a diplomata, který získal vzdělání evropského charakteru, to znamená západní, a svými smysly a nevědomými úrovněmi psychiky vyjadřoval ruského ducha, jemuž jsou vlastní ideje, jež se nevždy dají vyjádřit terminologií západní vědy. Rozumem Rusko nepochopíš, společným metrem neproměříš, Rusko je vždycky k Bohu blíž, buď to v něj věříš, nebo nevěříš. Ze stejného důvodu je absolutní většina hodnocení Ruska a jeho výhledů ze strany Západu a stejně tak Východu mylná, neboť oni přitom vycházejí z jiných civilizačních ideálů povýšených na ty jediné platné. Nositelem ideálů smyslu života národa je v uvozovkách genetické jádro národa, nácie, diaspory. A při vzniku civilizační pospolitosti mnohých národů vzniká také mnohonárodnostní v uvozovkách genetické jádro civilizace. Podíváme-li se na funkci tohoto jádra, tak ta spočívá v obnovování smyslu života národa v jeho rozvoji v návaznosti pokolení. Ještě jednou. Podíváme-li se na funkci tohoto jádra, tak ta spočívá v obnovování smyslu života národa v jeho rozvoji v návaznosti pokolení. Text Smysl života národa v jeho rozvoji byl v předchozí větě vyčleněn kurzívou, neboť zahrnuje i něco, co není vyjádřeno přímo. Jádro v souladu s touto funkcí, která je mu vlastní, nemůže být generátorem nebo katalyzátorem degradačních procesů vedoucích k biologické degeneraci nebo k redukci ideálů na uspokojování výlučně fyziologických a běžných životních potřeb. Ještě jednou, jádro v souladu s touto funkcí, která je mu vlastní, to je ta funkce obnovování smyslu života národa v jeho rozvoji v návaznosti pokolení. Takže jádro v souladu s touto funkcí, která je mu vlastní, nemůže být generátorem nebo katalyzátorem degradačních procesů vedoucích k biologické degeneraci nebo k redukci ideálů na uspokojování výlučně fyziologických a běžných životních potřeb. Protože pokud dojde k této redukci ideálů na uspokojování jenom fyziologických a běžných životních potřeb, tak to znamená automaticky degradaci kultury, jak je vysvětleno v poznámce pod čarou.
Uspokojování psychicko-fyziologických a běžných životních potřeb na úrovni zajišťování reprodukce biologicky zdravých pokolení schopných dalšího rozvoje je základem života, ne jeho smyslem. Pokud se to stane cílem i smyslem života, znamená to degradaci, v závorce lumpenizaci, nebo snahu o přežití v podmínkách vzniku nějaké krize. Ještě jednou to přečtu, to jsou nesmírně důležitá slova. Uspokojování psychicko-fyziologických a běžných životních potřeb na úrovni zajišťování reprodukce biologicky zdravých pokolení schopných dalšího rozvoje je základem, jenom v uvozovkách základem života, ne jeho smyslem. Pokud se to stane cílem i smyslem života, znamená to degradaci, lumpenizaci nebo snahu o přežití v podmínkách vzniku nějaké krize. Nicméně větší či menší podíl představitelů jádra může být zatažen i do degradačních procesů, ale poté, co na sobě pocítí jejich vliv, degradaci odmítnout, neboť ideály jsou na prvním místě a vliv degradačních procesů na jedince znemožňuje jejich dosažení. Jádro může zahynout, jestliže nestíhá efektivně odpovídat na výzvy doby, a v tom také spočívá vnitřní příčina zániku civilizací i národů v průběhu dějin. Ale jako množina lidí se nemůže nechat zlákat procesy degradace a posilovat jejich potenciál, jinak by přestalo být jádrem plnícím svou charakteristickou funkci v životě národa nebo civilizace. Teď ještě poznámka k tomu, že jádro může zahynout, pokud nestíhá odpovídat efektivně na výzvy doby, a v tom také spočívá vnitřní příčina zániku civilizací i národů v průběhu dějin. A právě tento proces zániku civilizace v důsledku zániku jejího jádra probíhá nyní na Západě, a právě do tohoto procesu se Západ a naši domácí stoupenci Západu pokoušejí zatáhnout Rusko. A týká se to bohužel samozřejmě i nás, vážení přátelé. My jsme skutečně zdegradovali jako národ, nebo značná část lidí u nás, na honbu nebo na zombíky honící se za uspokojováním potřeb. Ideály jsou fuč, když srovnáme to, jaké ideály jsme měli kdysi jako děti nebo ještě v mládí, kdy jsme všichni věřili, že budeme budovat obrovské věci, že budeme létat do kosmu a že se vyléčí všechny nemoci a tak dále a tak dále. Tak kde jsme dnes? Dnes se všichni honí jenom za požitky a ti, kteří na to nemají, tak se honí za skývou chleba. Nic jiného to není. A je úplně jedno, jestli je ten člověk někde, pracuje ve fabrice a zajímá ho jenom uspokojování jeho fyzických potřeb a nějaké té zábavy, toho klasického chléb a hry, a nebo jestli sedí v nějakém novodobém v uvozovkách paláci, v nějakém ohromném domě s 20 nebo 10 pokoji a jezdí každé 2 měsíce na dovolenou do 5 hvězdičkových hotelů. Principiálně je to úplně totéž. Tím nám to nechci vyčítat, jenom chci zdůraznit, že právě toto je potřeba změnit. Já jsem o tom mluvila také několikrát v různých pořadech, že samozřejmě chápu, že všichni potřebujeme mít z čeho žít a mít zabezpečeny základní potřeby, ale že se nesmíme soustředit jenom na ně.
že jsou tady jiné věci a ty jsou, světe div se, obvykle dokonce zadarmo. A pokud těmto věcem, těmto ideálům budeme věnovat pozornost, tak pro nás i překonávání nějakých těch obtíží v materiálním světě bude snazší a nebudeme je zdaleka tolik pociťovat. To dělá to soustředění, ta koncentrace mysli a veškeré pozornosti jenom na základní potřeby, dělá to, že lidé mají pořád pocit nedostatku. Já jsem prožila socialismus v 60. letech a lidé neměli žádný přepych, ale měli co jíst a měli teplo a měli se do čeho obléct a byli šťastní. My jsme byli šťastní. A když se dneska podíváte na obrázky z těch dob, tak nakonec zjistíte, že vlastně lidé vypadali na první pohled mnohem kulturněji a kultivovaněji, než vypadají dnes bez ohledu na to, co mají na sobě. Ta móda dnes je strašná. Se podíváte, půjdete po městě a podíváte se na to, v čem chodí lidé a jak celkově vypadají lidé, no tak ta degradace je šílená a je vidět na první pohled. A když si naopak pustíte nějakou inscenaci z dob socialismu, tak vidíte, jak pěkně tam chodili lidé oblékaní, ať muži nebo ženy. A nenašli jste ani zdaleka tolik tlusťochů nebo zase anorektiků a anorektiček mezi lidmi. Prostě ti lidé vypadali kultivovaně a blahobytně v nejlepším smyslu toho slova. Mám na mysli blahobyt nejen fyzický, ale hlavně i duševní nebo duchovní a citový. Omlouvám se, že jsem se nechala strhnout ke komentáři. Víte, že díla vnitřního prediktora nekomentuji, protože chci, aby byla uchována jejich celistvost a výpovědní hodnota, ale tady jsem si to tedy nedokázala odpustit, tak snad vás to moc nerušilo ve vnímání četby. Budeme pokračovat. Ještě jednou tu poznámku od začátku a právě tento proces zániku civilizace v důsledku zániku jejího jádra probíhá nyní na západě a právě do tohoto procesu se západ a naši domácí stoupenci západu pokoušejí zatáhnout Rusko. I.A. Jefremov o tom jen jinými slovy psal svému americkému příteli paleontologovi Evertovi Olsonovi. Dá se vypozorovat, že od pradávných časů měla mravnost a čest, v závorce v ruském chápání těchto slov, vždy daleko vyšší váhu než kordy, šípy a sloni, tanky a útočící bombardéry. Všechna impéria, státy i další politické organizace se vždy zhroutí po ztrátě mravnosti. To je tou jedinou příčinou katastrof v celých dějinách a proto můžeme po prozkoumání příčin téměř všech kataklizmat prohlásit, že takovéto zhroucení má sebedestrukční charakter. Uvedeno podle textu knihy A. Konstantinov Zářivý most, druhé vydání. V tradičním ruském pojetí těchto slov mravnost rovná se pravověrnost a z toho plyne, že čest nemůže být jako životní jev nepravověrná, jenže realita života je taková, že mravnost není vždy pravověrností a proto se může čest ocitnout v konfliktu s pravověrností. Takže to byla poznámka a vrátíme se zase zpátky. Ještě jednou přečtu ten odstavec.
Nicméně větší či menší podíl představitelů jádra může být zatažen i do degradačních procesů, ale poté, co na sobě pocítí jejich vliv, degradaci odmítnout, neboť ideály jsou na prvním místě a vliv degradačních procesů na jedince znemožňuje jejich dosažení. Jádro může zahynout, jestliže nestíhá efektivně odpovídat na výzvy doby, a v tom také spočívá vnitřní příčina zániku civilizací i národů v průběhu dějin, ale jako množina lidí se nemůže nechat zlákat procesy degradace a posilovat jejich potenciál, jinak by přestalo být jádrem plnícím svou charakteristickou funkci v životě národa nebo civilizace. A přestože někdo z představitelů jádra nemusí vydržet tlak okolností a odpadnout od něj, může stejně tak někdo jiný nebo ten, kdo od něj v minulosti odpadnul, tyto okolnosti překonat, vyřešit řadu úkolů svého osobnostního rozvoje a k jádru se připojit. Proto toto jádro v sestavě národa nebo obyvatelstva, civilizace, představuje určitou biologicky vyšší v uvozovkách rasu. Příslušnost k jádru z hlediska biologie samozřejmě předpokládá u jeho představitelů určité genetické minimum biologického zdraví a existenci v uvozovkách automatického přístupového práva k určitým informacím a algoritmice obsaženým v egregorech příslušné kultury přes rodové egregory jejich předků. Jsou-li však mravně etické normy v uvozovkách cizáka z nějakých příčin takové, že ze své vůle upřímně alespoň občas pracuje na realizaci stejného smyslu života, jaký reprodukuje jádro v návaznosti pokolení, může se i takový cizák objektivně stát příslušníkem jádra. A konkrétně Alexandr Sergejevič Puškin měl mezi svými předky Afričany, takže z hlediska mnohých v uvozovkách etnických Rusů Rusem nebyl. Přesto to však objektivně informačně algoritmicky byl právě on, kdo se stal představitelem jádra ruské mnohonárodnostní civilizace a genetického jádra Velkorusů, a ne oni, jejichž v uvozovkách ruskost neměla nic společného se směřováním mnohonárodnostní Rusy ke svatosti a zmizela společně s kolonkou národnost v průkazu totožnosti občana postsovětského Ruska. V.I. Dal měl mezi svými předky Dány, přesto byl i on příslušníkem jádra ruské mnohonárodnostní civilizace. A jak vyplývá z byliny Tugarin Drak a mnohých dalších děl Alexandra Konstantinoviče Tolstého, byl i on představitelem genetického jádra ruské mnohonárodnostní civilizace a genetického jádra Velkorusů. Stejně jako jím byl J.V. Stalin, jak tvrdil on sám, když říkal, že je Rus, ruský, gruzínského původu. Poznámka: toto sebehodnocení J.V. Stalina je spojováno s následujícím příběhem. V Georgievském sálu Kremlu dne 25. května 1945 u příležitosti slavnostní recepce na počest vítězství Stalin pronesl přípitek za velký ruský národ a jeho velkou trpělivost. Připíjím především na zdraví ruského národa, neboť to on si v této válce vysloužil všeobecnou úctu jako vedoucí síla Sovětského svazu mezi všemi národy našeho státu. Potom k němu přistoupil dojatý maršál tankových vojsk Pavel Rybalko. Krásně jste, soudruhu Staline, promluvil o ruském národě. Jak to, že vy, Gruzín, tak hluboce znáte ruský národ? A Stalin mu odpověděl: já nejsem Gruzín, já jsem Rus gruzínského původu. Vracíme se zpátky.
To jádro však netvoří pouze široce známí kulturní a političtí činitelé, ti, kteří jsou přesvědčeni o tom, že jádrem mohou být pouze významní představitelé elity, se pletou. Tím jádrem je především spousta takzvaných obyčejných lidí, žijících v dané společnosti svým obyčejným životem. Dostanou-li se tito lidé do situace, pro jejíž vyřešení je potřebná podstata tohoto jádra, tak se u nich projeví. Poznámka viz vysvětlující zpráva vnitřního prediktora SSSR z roku 2000 z minulosti ruské konceptuální moci, umělecky stvárněnou obrazovou představu o tom, jak se představitelé jádra liší od zbytku národa, poskytuje film Tank Klim Vorošilov 2, kde vojáci dělnicko-rolnické rudé armády ze své iniciativy vytvoří posádku opuštěného tanku. To jsou ti představitelé genetického jádra ruské civilizace a původní posádka tanku, která zmizela neznámo kam, panikáři a marodéři, jen rusky mluvící jalová biomasa. A vrátíme se zase zpátky k základnímu textu. V minulosti se žádný termín genetické jádro v jazyce nevyskytoval, přesto v životě existovalo a byl tu i ten pocit, že ve vztahu k němu si lidé nejsou tak úplně podobní. Příslušnost člověka k tomuto jádru lidé charakterizovali slovem blahověrný. Podíváme se na poznámku. Blahověrný bylo například oficiální církevní přízvisko knížete Alexandra Nevského. Jestliže nebylo používáno falešně s cílem zalichotit elitáři, jak se to následně zvrtlo se slovy vaše blahorodí, vaše vysokoblahorodí, vaše svatosti a tak podobně. Takže ještě jednou, příslušnost člověka k tomuto jádru lidé charakterizovali slovem blahověrný. Kromě toho, jak dokazují dějiny, není vůbec pravidlem, že potomci příslušníků jádra budou také patřit k jádru. Nesprávné početí a chyby ve výchově, kterých se dopustí rodiče, z nichž alespoň jeden patří k jádru, se projevují i u nich. V důsledku toho termín blahorodost, kterým v daleké minulosti také mohli charakterizovat příslušnost ke genetickému jádru, přišel v životě o svůj obsah. Proto je nyní obnova skutečné blahorodosti a blahověrnosti v budoucích pokoleních povinností každé rodiny. Vážení přátelé, a zase jsme u toho, o čem často hovoříme, že každý z nás může udělat mnoho pro zachování národa přesně tam, kde stojí, ve své rodině a ve svém okolí. Nicméně ve své podstatě je jádro genetické v aspektu obnovování smyslu života národa v jeho rozvoji a je přítomno u každého národa, u každé regionální civilizace, která nevyčerpala smysl svého bytí. A dokud existuje, je živ i národ, je živa i civilizace. Takže opět vidíte, jak veliký úkol před vámi všemi nebo před námi všemi stojí. A můžeme se zasloužit o to, aby český národ přežil. Nikdo jiný to za nás neudělá. Ještě jednou přečtu tu velmi důležitou větu. Proto je nyní obnova skutečné blahorodosti a blahověrnosti v budoucích pokoleních povinností každé rodiny. Nicméně ve své podstatě je jádro genetické v aspektu obnovování smyslu života národa v jeho rozvoji a je přítomno
u každého národa, u každé regionální civilizace, která nevyčerpala smysl svého bytí. A dokud existuje, je živ i národ, je živa i civilizace. Řečené znamená, že existuje určitý rozdíl mezi hlavní masou představitelů národa, civilizace a představiteli genetického jádra, jež se projevuje v osobitostech individuální algoritmiky psychiky a v charakteru vzájemných vazeb mezi individuální psychikou a egregory a celou noosférou. Hlavní rozdíl spočívá v tom, že ti, co nepatří k jádru, se za svého života uvnitř svého národa, své civilizace, napojují na příslušné egregory a chovají se v souladu s jejich algoritmikou a svým egregoriálním postavením v těchto egregorech, pokud se tak neděje v kritických okolnostech, jako například ve filmu Tank Klim Vorošilov 2, tak v běžném všedním stabilním životě. Jestliže se tito lidé ale ocitnou v jiných společnostech, tak přijdou o smysl života svého národa, civilizace, napojí se na egregory společností, které je přijali a v průběhu času se přizpůsobí jejich algoritmice, získají v nich to či ono egregoriální postavení a budou pracovat na realizaci smyslu života jiných národů a civilizací. Představitelé jádra, kteří se ocitnou v jiných společnostech, si uchovají vazby na své etnické civilizační egregory v souladu s typem jádra a přizpůsobí se místní společnosti pouze v těch aspektech, které nejsou v rozporu se smyslem života obnovovaným jádrem v návaznosti pokolení a zároveň začnou vnášet do života jiných společností, do jejich egregorů smysl života uchovávaný jádrem jejich národa, jejich regionální civilizace. Tak při četbě těchto odstavců mě napadlo jedno jméno, Zdeněk Chytra. Vážení a milí přátelé, to je z dnešního pořadu Znalosti znamenají moc všechno. Já vám děkuji za pozornost a dovolím si ještě jednou vám představit vlastenecké čtení, které jsme zrealizovali s partou přátel. Bylo to nesmírně příjemné, užili jsme si spoustu legrace. Těmi přáteli jsou, jak víte, Ivan Kratochvíl, Jana a Jindřich Pavlisovi a čtení se také ke konci zúčastnili i děti Jindry Pavlise. Avšak kromě toho, že to bylo nesmírně příjemné, tak jsme získali ještě něco dalšího. Ohromnou sílu pokračovat v naší práci a spoustu moudrosti, kterou je kniha Františka Kožíka Karel IV., král český a císař římský, doslova prošpikována. Je to nádherné vyprávění o jedné z nejslavnějších dob nebo etap našich dějin. Tak mi dovolte, abych vám ještě jednou pustila upoutávku. Mějte krásný den a následují další pořady Studia Lípa Praha.